skupina rodinky Hauserových nám zahraje Green Rack. A to na klavír Antonín Hauser, na zobcovou flétnu Anetka a na kontrabas Tatínek. Dalším vystupujícím budou Boogie Boys, Filip Mikeš, Petr Slivka a Filip Gavanda a mají celý repertoár písniček. Růžový panter, Maxi Pesvík, Vadí, nevadí, Honky Tonky Blues, Tři čůňci, ještě to pořád nekončí, Tři citrónky a Little Train. Thank you.
citronky, tak my pro vás něco máme. Jelikož to jsou 3 citronky, tak my jsme si s kapelou přichystali přání. Máme tady 3 citronky, že jo, kluci. Tak my vám je hodíme. Nejdřív začne Petr. Tak pojď Petře. 3, 2, 1, teď! To se trošku nepovedlo, tak Peťo, můžeš jít pro něho. A můžeš ho hodit znovu a někdo vás ho prosím chytne. Dobrý, tak paní ho má. Teďko jsem na řadě já. Teď vám ho hodím a chytejte, až někoho netrefím. Já se omlouvám, doufám, že se nic nestalo. A potom tady máme Filipa, ten nám hodí taky. Pojď, 3, teď, je. Schytal to reprák, to je jedno, ale je to zábavná show. Běž dopředu a 3, 2, 1, teď! Tak kdo ho má? Já myslím, že máte nový název kapely. 3 citronky, myslíte? Dobře, tak pán ho má. A teď můžeme jít dál na poslední písničku, děkuji. Basu snad pořídíme novou.